Obyvatelé Broukova byli sice nadšení po zjištění, že je už nemůže sršeň ohrozit. Jenže pak najednou přišla otázka, co teď s tím píchavcem bežihadlovým udělat. Všichni už odhodili větvičky, kterými předtím pošťu chovali sršne a teď jen stáli kolem a přemýšleli, co dál. Všichni víme, že brouci jsou v jádru dobráci, a nedokázali by ublížiť už bezbrannému sršňovi a už vôbec by ho nemohli nechať v tej hromade slizu. Nakonec prerušil ticho až sám sršeň. Tak co, pomôžete mi, anebo mne tu necháte umřít. Teď už se z toho asi sám nedostanu, když ste mne tím celého oslizili. Nerozhodní brouci se však nejak pořád nemohli rozhýbať, a tak sa už tradične podívali na Chrousta, co na to poví on. Chroust si uviedomoval, že je opäť ten najdôležitejší, ale z odpoviedí si dal na čas, i když mu už bylo jasné, co musí brouci udelať. Tři kamarádi zatím pořád bojovali s tou veľkou obludou. Mandeliňák pořád vysel pod pavoukem, ktorý ne a ne se probrat a tak se pod ním jen pevne držel pavučiny a žval z plného hrdla ve snaze vzbudit pavouka. Přitom mu co chvíľu na krovky dopadali skály a měl je už veru pořádne potlučené, když v tom se najednou poposunul kousek nahoru i s pavoukem. Překvapen se podíval nahoru a tam stal hovňousek, který se už taky nejak vzpamatoval pevne držel pavučinu, na které vyseli oba jeho kamarádi a ze všech síl je táhl nahoru. Nebojte, kamarádi, ja vás v tom nenechám. Rval přitom a táhl a táhl. Ešte štěstí, že se rozhodl jít s nimi, i když to nikdo nečekal. Nebýt jeho síly, tak už by ti dva byli v té veľké tlamne obludy na dne trichtýře. Netrvalo dlouho a byli oba dva konečne za okrajem propasti. Skály sice ešte pořád vyletávali, ale už byli všichni tři mimo dosah. Hovňousek zvedl pořád spíciho pavouka do jednej ruky a druhou pomáhal na nohy dobitému mandeliňákovi a všichni se tak co nejrychleji vzdalovali od té obludí jámy. Mandeliňák bolestivie sténal, jak měl dobité krovky, ale snažil se aspoň jako tak pomáhat Hovňovskovi, ktorý je pořád vlekl do blízkého porostu. Ešteže že Pavouk pořád nevěděl o sobě. To by bylo je kotu nad plání. Chroust ve vesnici věděl, co musí brouci udělat, ale ešte než jim to řekl, obrátil se nedříve znovu k Sršňovi podešel k nemu co nejblíže a naklonil se mu k úplne k hlavě. Brouci je nechápavě koukali, co to vyvádi. snad sa s ním nechce líbať. Jenže ne, chroust se jen přitiskl k té sršní hlavě a bylo jen vidieť, jak mu něco říká úplne potichu. Schválne tak, aby ho nemohl nikdo z brouků slyšet. Když mu řekl, co chtěl, tak se zas trošku odtáhl, ale jen tak, aby videl zblízka do tých sršných očí. Ty však jen nejak zmatene zamrkali a pak se zas jakoby na oplátku naklodil sršeň až ke chroustovie hlavie a tentokrát zas nieco tiše šeptal sršeň. Po chvíľce sa i on otáhl a taky se zadíval hluboce a úpřene do očí chrousta. Ta chvíle se zdála snad všem broukům jako viečnosť, Nechápali, co se deje, nerozumeli tomu a nemieli ani tušení, co si to tam ti dva šeptají. Nakonec sa však chroust jen narovnal a otočil sa ke zviedavým a nic nechápajícim broukům. Tak dobrá tedy, promluvil nakonec k ním. Môžete ho klidne vysvobodiť z toho odporného slizu. A nebojte sa, nic nám už od nej nehrozí môžete byť úplne v klidu. Brovci síce nic nechápali a vrtalo im to všem v tykadlových hlavičkách, ale nikto sa neodvážil zeptat, i když je všechny žrala zviedavosť, tak charakteristická snad pro všechny brouky. Tak se tedy odhodlali a postupne se rozhýbali, aby vysvobodili toho uslízeného zoufalce. Mezitím Chroust konečne dovlekl oba dva kamarády do porostu a našel vhodné místečko a pak opatrne položil nedříve pavúka a potom pomohl Mandeliňákovi na zem. Až tady si všiml veľkých hlubokých ran v jeho krovkách a bylo mu ho strašne líto, že tak trpí. Tak jen bezvládne přemýšlel, co dál. Kamarádi moji, co ja si teď s vámi počnú tady sám? Jak mám ísť hľadať koníka, když vy ste v takovém stavu? Anebo sa mám snad vrátiť pro pomoc? Nemôžu vás tu všetci nechať samotných. To by vás sežrala první obluda, ktorá by šla kolem. Ach jo, ja chudák bezradný. Ve vesnici sa nekolik obietavých broukú odhodlalo a společnými silami začali tahať uviezneného sršne ze slizu. Po dlouhém boji s tou lepkavinou sa im nakonec povedlo vytáhnout ho a Sršen celý šťastný, že z toho venku, se začal sám čistiť. Brouci jen postávali kolem a sledovali toho ešte pred nedávnem predátora a už im ani nepřipadal takový strašný. Možná proto, že už neměl to strašné žihadlo. Po chvíli sa však Sršen zhrozeně posadil a dal se do pláče. Nechápajíci brouci se jen dívali a okukovali, co pak se mu tak náhle stalo, že se tak rozplakal. Až po dlouhé chvíli, když se ho pořád všichni vyptávali, co sa mu stalo a nedali mu pokoj, dokonce ho i litovali, se sršeň na všechny jen smutne podíval a bez slova roztáhl své křídla. Až teď si to všimli i ostatní. Nelie je chudák celé dotrhané a brouci, zvlášť ti, ktorí ho předtím šťouchali větvičkami, na sebe pokukovali s nevinnými tvářemi. Každý se tvářil ako že to on ne, ale přesto se jí trochu stydeli, protože si nikdo nebyl istý, jestli to práve on sršňovi neudělal takovou škodu. V nedaleké trávie se hovňousek pořád nemohl rozhodnout, co udělat. Pavouk pořád spal, mandeliňák sténal bolesti, a on jen pobíhal bezradne kolem, neviediť komu a jak pomôcť. Kdyby měl aspoň svoji velikou kouli, udělal by mandeliňákovi zábal. To pomáha na všechna zranení, jenže jako na potvoru nikde nic nenašel. Tak nakonec aspoň donesl nejaké chladivé listečky a těma mu zabalil doráňané krovky. Mandeliňák síce nedřive zakňučel bolesti, ale pak sa mu to začalo líbiť. Evidentne mu to delalo dobře a tak sa trochu uklidnil. Hovňov k povzbuzen aspoň týmto úspiechem biežel honem pohledať ďalšie lístečky a taky nejaké ty kapičky vody pro pavovka. Toho pak pozakrýval a tvář mu osviežil kapičkou vody. Vtedy sa konečne pavouk pohl, a po chvíľce dokonce pootevřel jedno oko. Hovňousek až tak poskočil od radosti, když videl, jak sa mu daří léčiť kamarády. Jenže co z toho, když bylo témier jasné, že se přeci nemôže dát na další cestu s takovými lazarmi. Pořád se ešte nerozhodol, jestli půjde sám zpátky do vesnice, aby přivolal pomoc, anebo půjdou pomaloučku všichni spolu. Jenže to by trvalo asi ohodne déle a ve vesnici se bude hromadiť sliz pořád víc a víc. Takové a iné myšlenky sa mu pořád honili v hlavie a přitom pobíhal a staral sa o kamarády. Nanosil im spousta lístečků gídlu a taky další ako lúžko, aby byli pekne v pohodlí a teploučku. Byl samou starostí o kamarády tak zanepráznen, že si ani neuviedomil, že už je hodne pozdní odpoledne. To je strašné, pomyslel si, jak ten čas letí. Tak sa nakoniec rozhodol, že tam přenocují. Sice by stihl dobiehnúť do vesnice ešte za svietla, dřív než vylezou všechny noční obludy, ale naspátek by to už nestihl s pomoci. A přes noc je tam nechtel nechať samotné. Když sú tak bezbranní a tak sa teda rozhodol. Nanosil ešte víc listí, aby se všichni pořádne pozakrývali na noc a nachystal taky trochu vody a jídla pro istotu. Když ve vesnici chroust uvidel sršňové dotrhané křídla, tak jen splaskol rukami a vyčítavie se zadíval na brouky stojíci kolem. Noví motáci trdláci, vy ste to ale provedli. Brouci jen provinile sklopili hlavy, Všeli jak se kroutíc a ohližejíc, jako by sa ich to netýkalo. Jenže pak do toho promluvil sršeň. Ne, vy za to nemôžete. Mne sa to dotrhalo, už jak som sám ze sebou škubal, abych sa vysvobodil. Jen som si nemyslel, že je to až tak strašné. Už som asi na dobro dolítal. Pak si zase sedl a zase sedal do pláče. Brovkum padl kámen ze srdce. Byli rádi, že ho oni nezmrzačili, ale zároveň im ho bylo strašne líto. Chudáček, pýcháček, co si teď počne? Žihadlo nemá a křídla už taky ne. Vždyť se takto ani neuživí a sám si neporadí. Bude už pořád sám a sám taky niekde v trávie umře, pokud ho nesežere nejaká obluda. Blížil sa večer a hovňov sek pořád pobíhal a nosil další a další lístečky, jen aby měli kamarádi pohodlné spaní a taky, aby byli dobře maskováni pred všemi nočnými obludami. Udelal pořádne hnízdečko, tak, aby sa tam všichni pohodlne vlezli a pak nanosil taky vietvičky a na ne další lístečky, aby měli taky strechu nad hlavou. Mandeliňák už se jako tak uklidnil a už ani tak nesténal. Jen ležel a smutne koukal na kmitajícího hovňovska. Časem sa už dokonce i pavouk zbudil a tak, když už byl príbytek na noc hotový, semkli sa se všichni tři dokupy, aby im nebylo smutno a povídali si. Nedříve povykládali všechno, co se stalo a na co si pavouk nepamatoval. Dokonce sa ani nepřekřikovali jeden přes druhého, protože ohleduplný hovňousek nechtel kaziť radosť Mandeliňákovi a nechal ho v klidu vyprávieť. Jen občas nieco prohodil, ako na potvrzení, že to bylo všechno přesne tak. Tak je zastihl i večer a na obloze už vylézali první hviezdičky, když je vyrušil nejaký šramot niekde poblíž. Všichni sa vylekali a stichli. Čekali, co a nebo kdo se odkud vynoží z porostu. Hovňovska napadlo, že kdyby nieco, bude se muset sám rváť i za své kamarády, když oni sú pořád nevládni. Ale v duchu doufal, že to nieco jen projde kolem a nevšimne si jejich pelíšku. Jenže ono se to podle zvuku a šustení pořád přibližovalo. Bylo to stále blíž a blíž a šuchot byl pořád hlučnejší až tým třem málem srdíčka vyskočili od rozrušení. Mieli už za poslední dobu tolik dobrodružství, že čekali k obludu a tak jen tiše čučeli ven. A co si budem nalhávať? Taky se trošičku trásli strachy. Nakonec se z porostu vynořila nejaká silueta. Žel byla už dost tma a tak nemohli vidieť, co přesne to je. Viedeli jen, že je to nieco obrovské anebo že by to jen strachem oni tak videli? Když se ve vesnici sršeň celý důkladně očistil od slizu, tak mu ešte dobráci brouci donesli nějaké to jídlo, aby se posilnil. Vždyť má jistě hlad po takovém vyčerpávajícím zápasu. Sršeň byl celý bez sebe. Nemohl pochopit, že navzdory tomu, že ešte ráno to byl pro ně všechny úhlavní nepřítel, predátor, agresor, tak se teď o nej ešte tak starají a pomáhají mu. Tak si tedy sednul a po chvilce váhaní se přeci jen pustil do jídla. Měl už skutečně velký hlad. Někteří brouci si posedali vedle něj a jen se tiše dívali, jak mu chutná. Mezitím zašel tesařík za chroustem, který sedel kousek bokem na velkém kamenu. Jen tiše podešel ke chroustovi, sedl si vedle něj Jen tak, ako by nic. Ale ve skutečnosti ho už hodnou chvíli žrala obrovská zvedavosť. Všichni víte, že brouci sú strašne zviedaví tvorečkové a když nieco neviedí a přitom by to mohli viedieť, tak je to proste žere a žere a nedá im to pokoje, dokud to nezistí. A tak netrvalo dlouho a jen tak, ako by nic, ako by mezi řečí, se chrousta zeptal. Poslouchej, chrousťáku, tak mi jen vrtá hlavou, co si to tam s tým sršňem šepotal? Co mu to říkal, že sme to nemohli slyšet všichni? Zeptal se ho, ale přitom se na nej ani nepodíval. Jen sedel vedle a nedbale sledoval brouky ze sršňem. Chrov se taky na nej ani neotočil a taky jen sledoval tú skupinku sedíci v kruhu a taky řekl jen tak, by nic. A víš, že sa divím, že sa na to ešte nikto nezeptal? Že to doteď nikoho nenapadlo sa zeptat? Ty si vlastne prvý a jak sa tak koukám, tak asi i jediný, koho to vôbec napadlo. No není to zvláštní? V tmavém porostu hovňou sek tak nejak instinktívne objal svoje kamarády a jak by je chtel brániť vlastným telem, je mocne držel odhodlán ke všemu. Pavouk mu už chtel říct, že ho drží až moc pevne a že mu až moc mačká bříško, až to trošku bolí, ale netroufl si strachy vypustiť ani hlásku a tak radšej tiše trpiel. Ta obrovská příšera se približovala blíž a blíž, až se skoro trásli i samotné lístečky, pod ktorými byli ti tri schovaní. Ta divná veľká postava sa pořád jen nejak motala kolem, jak by nieco hledala, a pořád rýpala tu do lístku, tu do vietvičky, tu do stébla. Jenže pak se ten tvor přiblížil i k těm třem a dokonce už chytl i jeden z vrchních lístečků. Hovňovska vtedy napadlo, že jako dobře, že ich nanosil tolik. Kdyby ich bylo myň, už by je iste odhalil. Všichni tři byli rádi, že je měsíček schovaný, takže nebylo moc světla a při troše štěstí si je snad nevšimne. Jenže ejhle, najednou se ukázalo, že se mráčky potrhali a měsíc už každou chvíli vykoukne a tak osvítí všechno a teda i brouky. A už se zdálo, že je ten tvor objeví, když se zrovna jak vyšel měsíc otočil a asi chcel jít dál. Jenže to už nemohl. Zastavil ho totiž zborový výkčik těch třech doteď se strachy třesoucích pod lístím. A co myslíte, co asi na toho velikého tvora zakřičeli? Jen jedno slovo, ale za to hodne hlasite a hodne nadšené. Roháč! Dobrou noc.